Martin Florian si vyházel ve finále o štěpařů 5. místo, necelý metr za osobákem, tak asi bude převažovat spokojenost. Jo, určitě spokojenost. Dneska už to nebylo jako včera, foukali větší proťák. Jsem ale hrozně šťastný, všechno mě bolí, ale těch 73 metrů dobrých. Vy jste právě těch 73 vedl hnedka druhým pokusem, asi to i přidalo trošku klidu s tím, že budete házet to užší finále. Jo, přidalo mi to hodně klidu, ale chtěl jsem ještě přidat, ale nepovedlo se, trefit ten hod další. Škoda, no, snad příště někdy. Z celkového pohledu, ať už se týká třeba i té atmosféry nebo organizace, tak jak budete vzpomínat na tohle mistrovství? Jo, úplně super. Byl jsem tady jako nejlepší 2001, si myslím, po štěpu. Všichni mi fandili z našich, takže úplně super. Děkujeme za rozhovor a gratulujeme. Děkuji.